Nacházíme se ve stomatské poradně. Je to poradna určená pro pacienty s vývody na tenkém, tlustém střevě, ale i na močovém ústrojí. Chodí sem za mnou pacienti jak před operací, ze které jim hrozí, že by mohli mít vývod, tak pacienti těsně po operaci a chodí sem za mnou pacienti, které mám dlouhodobě v péči, kterým předepisuji pomůcky a kterým radím s problémy. Do vybavení každé stomatské poradny by měl patřit nějaký dřez, kde se dá umýt, umyvadlo, hlavně vyšetřovací lůžko, kam si můžeme pacienta položit, židle, kam si můžeme pacienta posadit jako rovnocenného partnera, aby neměl pocit ponížení nebo aby opravdu měl pocit, že s ním komunikujeme jako s rovnocenným partnerem. Samozřejmě ke stomatské poradně patří i stomatské pomůcky ve skříních tady, nějaký převazový vozík se základním převazovým materiálem. Každá stomatická poradna by měla mít k dispozici velké zrcadlo, kde se pacient uvidí, a určitě by bylo vhodnou součástí stomatické poradny mít k dispozici sprchový kout nebo sprchu, kde se může pacient osprchovat v případě, že by byl znečištěný stolicí.